Ondřej Kopecký dokončil sedmi boj i přes zranění, tak jak složité to nakonec bylo? Bylo to dost složitý, no. Bylo to dost složitý na hlavu, ale teď nakonec jsem rád, že jsem to nevzdal, že mě trenér k tomu trochu dokopal, abych to dokončil, protože jsem se tím musel fakt prokousat a snad ten příští víceboj pro mě bude o to cennější, že vím, že se to může stát i takhle, ale stejně se to musí dokončit a bojovat do konce. Takže zníte, že jste měl myšlenky na toto nedotáhnout až do toho úplného konce? Měl jsem, no, i už jako podáce, když jsem to zacítil, tak jsem, myslel jsem si, že to vůbec cítit nebudu nakonec, ale věděl jsem, že na té výšce to bude velký problém, takže tam to začalo, ale naštěstí mě to tak nějak jako nepoložilo, že jsem to zvládnul dokončit, i když teda ty výkony byl jeden pokus na výšce, dva pokusy v tyčce, takže to bylo takový, že jsem to musel jako zabalit, ale tak dokončil jsem. Jak je na tom ta pata teď? Nevím. Říkali, že se to nemůže zhoršit, takže já doufám, že teďka bude příprava. V botech to necítím, takže se to zaléčí a na venku to bude už v pohodě, protože o to tuhle sezonu jde. Děkuju moc. Děkuju.